Nejprve zjistíme teplotu varu, co nejčistší H2O. Čistou H2O můžeme sehnat například ve formě sněhu, který je v dnešní době všude kolem nás. Následně jsem se pustil do rozpouštění toho sněhu v rychlovarné konvici. Ta teplota byla původně samozřejmě nízká, musel jsem dodávat sníh, protože sníh je vlastně H2O, která má mezi sebou velké množství vzduchu, takže to dalo několikeré doplňování, ale nakonec se podařilo. Teplota nám postupně a pomalu stoupala, takže já to za chvíličku ustřihnu a pustím to opět ve chvíli, kdy ta teplota bude zajímavá, kdy se bude blížit naší teplotě varu. Teplota se nám přehoupla přes 90 stupňů Celsia. No a tady uděláme záběr do konvice. Vidíte, že v podstatě nic nevidíte, nic se neděje, nic nám nebublá, ale víte také, že H2O má teplotu varu kolem 100 stupňů Celsia, takže ta doba se nám teďka blíží, ta doba nám přichází. No a konečně vidíme, že nám nad konvicí začíná stoupat, lidově řečeno pára, z fyzikálního hlediska to tak úplně pára není, ale již nám přichází teda ta doba varu. Na monitoru je možno sledovat, že vzestup teploty se pomalu, ale jistě zastavuje. Při pohledu do konvice vidíte, že nám voda bublá. Je možno vidět také z bočního kontrolního okénka, že ta voda bublá v celém svém objemu. To je vlastně také určitá definice varu. A ten vzestup teploty se nám zastavil, přestože ta konvice se nám také nevypnula, protože jsem otevřel víko, tak dochází i nadále k ohřevu a přesto nám ta teplota nestoupá, protože jsme se prostě zastavili na teplotě varu a všechno teplo, které přichází ve formě elektřiny do té konvice, je spotřebováváno na to, že se nám voda mění ze skupenství kapalného na skupenství plynné. Všichni už víte a máte zkušenost ze současného období, že se venku solí sníh nebo led na silnicích nebo chodnicích. A to za tím účelem, aby se nám vlastně pevná H2O rozpustila, H2O odtekla ze silnic a chodníků a vy jste mohli bezpečně po holé silnici nebo po holém chodníku chodit. Takže teďka se podíváme na to, jestli se nám změní teplota varu H2O v případě, že H2O, kterou jsem získal ze sněhu, silně osolíme a dáme do konvice. Takže jdeme na to. No, tady vidíte postupný ohřev vody, která je nasycená NaCl. Budu muset udělat zase střih, abychom z toho neměli celovečerní film. A pustíme to až ve chvíli, kdy se zase budeme blížit k nějakým zajímavým hodnotám. No a už je to asi tady. Připomenu, že var H2O
získané ze sněhu, čili destilované H2O, byl na hodnotě 98,9 stupňů Celsia, takže nyní můžeme sledovat, co se děje. Tuto hodnotu hravě překračujeme a zjistíme, kde se nám to zastaví, čili kde bude teplota varu silně osolené H2O. Tady to vidíte 101,2 stupně Celsia, takže podstatně vyšší teplota.